Muž, který s Libercem porazil AC Milan ve hvězdné sestavě, trenér Josef Celpár je hostem dalšího dílu magazínu Ligový insider. Pane Celpáre, dobrý den. Dobrý den. K těm slavným zápasům na severu Čech se dostaneme v naší bonusové části. Nyní ale máme za sebou dvě pražská derby, jedno pohárové, jedno ligové, a oba rivali čekají super atraktivní souboje v osmifinále Evropské ligy, Liverpool a právě AC Milan, ten v případě Slávě. Já se ale vrátím na chvilku k těm derby, protože leccos mohu vypovědět před těmi dalšími zápasy, a budu citovat slavistického trenéra Jindřicha Trpišovského, který derby zhodnotil následovně. Ve středu to byl divácky atraktivní zápas z běsilost. Nyní to byly spíše taktické šachy, myšleno to nedělní derby. Souhlasíte s ním, a co zásadního vám obě ta derby dala? Co vám řekla o pražských S? Viděl jsem poctivě obě derby, to druhý to jsem viděl i na velkém projektoru v kolektivu trenérů, kdy jsme z toho udělali něco studijního. Souhlasil bych, akorát bych mírnil, nebylo to zběsilý, ale bylo to prostě víc nahoru dolů, bylo to víc divácky zajímavější, s brankama, prostě bylo tam velký zvrat 0-2-3-2. A zase neřekl bych, že to derby, to ligový, o ty ligový body, že bylo jako, že to byly taktický šachy, prostě bylo to utkání. Já jsem na to řekl jednu věc, že tam to utkání bylo, já to rád cituju, to bylo utkání, kde ty oba soupeři to utkání šli neprohrát na prvním místě. Jo, a ty si z toho někdo to nazve taktický šachy, někdo to napíše, že to bylo jako utažený nějak. Já jsem říkal jako první, co vidím já, že oba ty týmy šli to utkání neprohrát. Takže to mi dalo, a ten pohled, co mi to dalo, dalo mi to, že tyhle oba kluby, mám z toho radost opravdovou, že opravdu se posunuli. Že se posunuli na prvním místě v tom, teď řeknu trošku nefotbalový, v tom social responsibility, to znamená, co se děje před utkáním, během utkání, marketing, atraktivita zápasu, to PR, který bylo udělaný, diváckou kulisou, až na pár excesů, který tam byly. Takže v tomhle tom jako si myslím, že tyhle ty kluby jako ulítly ty lize opravdu jako oparník, a ta divácká kulisa a hlavně to, co ty kluby kolem toho dělají, opravdu v tom se posunuli podle mě úplně nejvíc. A druhou věc je, že ty kluby opravdu ulítávají i po stránce fotbalové té lize. Že začíná být ten rozdíl, kdy malinko jakoby Plzeň to zachytává, ale zbytek, prostě ten rozdíl, který mezi něma a zbytkem ligy se prostě natáh, navýšil se, je větší, tak jako to bylo třeba kdysi dřív. Já to trochu zjednoduším, ale symbolické. Mi přijdou dva výroky pro změnu spartanského trenéra Briana Pliského. A budu srovnávat derby v květnu, kdy Sparta vyhrála 3-2. On řekl, teď jsme obětovali sami sebe a naší filozofii, protože tehdy Sparta hrála velmi defensivně. No po nedělním derby naopak vzhledem ke stylu soupeře, tedy Slávě prohlásil, Slávě nám vyslovila respekt, který si zasloužíme. Tak otočily se ty role během v podstatě krátkého časového úseku? Kdybych se bavil o tom prvním utkání před rokem v květnu, tak bych tady asi z 10 slov by bylo 9 vulgárních a neslušných. Jo. Takže dobrý, to si nemůžeme dovolit. Pryč, ani si to nechci dovolit. Ani nechci, a určitě mi všichni rozumí. To, co se otočilo, ono se to opravdu otočilo. Jo. A já určitě Sparta udělala velký posun. Opravdu velký posun v kvalitě, dokonce v těch svých jako nějakých koeficientech, který si dělám já, tak jsem si tam napsal takový křičníček, který si často nedělám, protože ona to opravdu posunula. Vy třeba vezmu ty poslední zápasy Galatasaray. Slávie bych řekl, že je ve stagnaci. Ale když nakoupovím takhle, tak řeknu, ale tohle to je povrchová odpověď. Když se mi na to, protože ta otázka ptá se mi na to víc lidí, třeba i teďka u toho stolu, co jsme byli při tom ligovém derby. A já říkám, hele, Sparta se určitě posunula, Slávie určitě dochází k určitý stagnaci. Ale zároveň musím jedním dechem, říkám jako řemeslník, profesionál, musím dodat B, že u té Slávie je to prostě pochopitelný. Zaprvé je dlouho na nějakém vrcholu, a hlavně pokud si uvědomím, kolik hráčů Slávie prodala, kolik těch hráčů ze Slávie odešlo, kolik vlastně ten odchod, ten Slávie, jak si ona z různých důvodů vlastně ekonomických, protože ještě neměla pana Tykače, si prostě musela dovolit, tak z tohohle toho pohledu já si prostě pořád myslím, že v tuhle chvíli Slávie je na svém potenciálu. Víte, co myslím? Že jako problém by byl, kdyby byla pod potenciálem. A vzhledem těm odchodům, ty hráči, kteří odešli, tak vlastně Slávie je tam, kde má být. A těžko může být lepší odchody, příchody.
Sparta zase udělala to. Já jsem kdysi byl autor výroku, že tam třetina hráčů nemá co dělat, že no, na to nemá. Tady v ligovém celu jste řekl dokonce půlka. Půlka, pak jste to mírnil na podzim, jste byl trošku už mírnější, a někteří zmizeli nenápadně. Odešli prostě nenápadně pryč. Sparta na prvním místě se zbavovala prostě té přidané zátěže na zádech, které měla, ať to bylo fotbalový, ekonomický a tak dále a tak dále. Řekněme, že vhodně doplnila větší kvalitu, než odešla. I dneska tam samozřejmě jsou hráči a oni to ví ve Spartě, který asi tam už v létě nebudou. Ale v tomhle tom ona vlastně jako by ten kádr posilovala, posouvala dopředu, když to Slávie se oslabovala, ne posilovala. Takže z mýho pohledu řeknu, ano, oni udělali posun, evidentní, tyhle ty stagnujou, jsou tam, kde asi, kde by z mýho pohledu jsou na potenciálu, ale je to objektivní fakt, protože oni opravdu to pouštění žilou Slávie bylo daleko větší, daleko razantnější než pouštění žilou Sparty. To znamená, když tu různý články na téma trenéři a tak dále, tak by jsem zdůraznil na prvním místě, prosím vás, vy jste si pustili tolik žilou, že ve své podstatě jste na potenciálu. Vy jste tedy v tomhle, řekněme, souhlasil s trenérem Trpišovským, když řekl, že odteď by Slavia měla být konkurenceschopná Spartě. Já jsem tom cítil možná ale trošku, nechci říct alibismus, protože jsem viděl, kolik hráčů odešlo a říkám si, to teďka tady nebylo, je to opravdu takhle dané, že až s Pavlem Tykačem se narovnají ty podmínky, protože bych si řekl, že lze dohnat sportovně, fištronem, trenérským umem. Tak oni si neutekli, Sparta Slávii neutekla. Slávie utekla Spartě na dlouhý roky, teďka ano. To Sparta dorovnává a teďka jako já to nevidím tak, že by Sparta utekla Slávii. To si zase nemyslím. Ještě nebo že ne. by, já Ještě... si myslím, že to je furt jakoby v rovině, což odpovídají tomu ty výsledky. A to bych se opakoval, čím si myslím, že to je daný. Jo. To znamená, já tady jako nebudu volat, když si člověk přečte názory jako odvolání realizačního týmu a jestli ten trenér má tomu týmu co dát, tak já říkám, prosím vás, nesmysl. Tady je primární problém, který je prostě odchod a příchod těch hráčů. Slávii k tomu nutila ekonomika, protože čínský partner se choval, jak se choval. A takže k tomu nutila ekonomika, to znamená teďka ve své podstatě jsou tam, kde mají být. Nevidím zatím nic jako, jako tohle vidím jako naprosto primární příčinu všeho. Když jste viděl herní projev Slavie v tom nedělním derby, řekli bychom, že to byl možná pragmatismus od trenéra Trpišovského, respektive mě zajímalo, jestli jste čekal, že se Slavie určité situaci, v které je, tak to zachová a jestli byste to vy tak měl sám, že byste třeba podřídil svoji dlouhodobou strategii, představu té chvíli, tomu zápasu. Já neříkám, že to je lepší nebo horší, ale jako v tím, kdo mě zná, tam je to jasný, to bych nepodřídil prostě, jako to tady prostě jdu a jsem v téhle situaci a v životě moc krát jsem to musel dokazovat, to znamená, asi bych takhle nehrál, jo. To neznamená, že bych hrál líp nebo hůř, nebo že bych možná bych i prohrál, jo. Takže o tom to není, ale já znova z mýho pohledu si ty týmy, ale oba dva stejný, si k tomu sedli, protože zase to trošku vysedlím na široko. Všichni trenéři vám vždycky řeknou, my chceme vyhrát. O tom mluví a povídají, někteří o tom melou a tohle. Ale drtivá taktika veškerých všech českých fotbalových zápasů ligových, které vychází z toho, že my chceme neprohrát. V tom je zásadní rozdíl. A teďka ty týmy, když do toho šly i Slavie, tak si prostě spočítali za mě, řekli, ne, my tohle utkání prostě já nechci prohrát, nemůžu ho prohrát. To znamená, pro mě to je dobrý, je to furt na 4 body liga, já ho neprohraju teďka, oni Sparta asi komplet, Slavia, podle mě hrozně chybí Zajferis, který tam chybí, to znamená, řeknou, ne, my tohle nesmíme prohrát, pořád je mezi náma ještě tolik a tolik bodů, máme na to čas, nesmíme to prohrát. To znamená, proto tahle taktika, ale já si nemyslím, že to byla nějaká ultradefenzivní taktika. To si jako vůbec... Možná ano. Já jsem viděl i statistiky, četl jsem, díval jsem se odběr získaných míčů nahoře v první čtvrtině, druhý čtvrtině a tak dále. Takže z tohohle pohledu, ale nemyslím si, že to byla až taková jakoby defenzivní taktika. Byla to asi víc defenzivnější taktika nebo víc. Mně se na tom líbilo spíš než ta defenzivní taktika. Na první dobrou se mi v tom líbilo zodpovědnost Slávie při návratu zpátky do pokutového území. To je na první dobrou, to jsem si řekl, hele, to je na jedna potržená. Ne, že by to byl můj šálek kávy, ale řekl jsem si, ten návrat Slávie zpátky do pokutového území a tamto přečíslení, to bylo na jedna potržená.
Jo, vy čísla z těch derby znáte. Na druhou stranu, když se vrátím k tomu květovému a tomu nedělnímu, tak je to přesně naopak a drtivě třeba v držení míče, což samo o sobě nemusí vypovídat, nechci říct o ničem, ale není to vše vysvětlující, to je mi zcela jasné. Ale i podle těch dat, čísel i podle vyjádření Jindřicha Trpišovského, to byl opravdu rozdíl oproti Slavii, řekněme, v její obvyklé podobě. Vůbec. Proto jsem si říkal, že vás nesklamala. Ne, vlastně. Mě Slavie nesklamala, já bych znova řekl to květnový utkání před rokem. Já bych ho prostě vzal, takhle bych ho zmuchlal, zahodil a vůbec by jsem si z toho žádný číslo nebral. Tam se hrálo snad 17 nebo 20 minut čistý čas. Nevím, jestli to bylo zrovna tohle utkání takový, jak se... To podzimní bylo horší tedy, pozor, jo. To podzimní bylo... No, bylo takže tam prostě to, co jsem tam viděl, vůbec bych ho jako nebral. Tam Sparta zalezla úplně naprosto, ale ano. Úplně naprosto ano. Neskutečně. Jo. Takže to bych jako nebral, pryč s tím, zahodit, vyšetřování skončilo, zapomeňte. Jo. Slavia mě nesklamala. Mm-hmm. Slavia mě nesklamala, protože to nebyl zaparkovaný autobus, protože to prostě nebylo, aby to bylo totálně defenzivní. Bylo to jiný, než co Slavia hrála. Mm-hmm. Je to otázkou trenéru, co si vlastně oni řekli, ale já jsem tam neviděl ten první pocit na první dobrou, já jsem tam neviděl, teď zalezeme, autobus je populární a teď budeme, to jsem tam neviděl. Mm-hmm. Já to, co jsem tam z defenzívy prostě viděl, zcela jednoznačně, to bych se opakoval, mně se líbil návraty hráčů takový to dozadu. Tím, že nehrál Ogbu, tam si prostě myslím, že to bylo dobře i z toho pořádku, že to bylo dobře, prostě já jako trenér nemám hrát hráče takzvaný nespolehlivý, takzvaný, že vy nevíte, kdy vám co vyvedou. Takže Ogbu individuálně je mimořádný hráč, určitě ano, ale prostě vy nevíte, kdy vám vymyslí nějakou minelu nebo problém, penaltu, tohle a to prostě, to je třeba pro mě takový to jako, že ta Slávie v tomhle tom řeknu jakoby na jistotu, že šla na předvídatelnost. Mm-hmm. Někdo říká pragmatismus, ale rozhodně jsem tam nevěděl žádný autobus, to jsem nevěděl ani náhodou. Mm-hmm. Čili z vašeho pohledu autobus tedy vypadá jinak, než... Ogbu jsme viděli před rokem, to jsme viděli jako vrchol tadyhle toho, jo. To mm-hmm. jsme viděli vrchol toho, vrchol nevkusu, nebo to, jak by to mělo vypadat, ale už jsme to zmuchlali, protože jsme se vracet nebudem, autobus vypadá úplně nějak jinak. Mm-hmm. A zase můžeme polemizovat z druhé stránky, z druhé. No tak teďka se jako drtíme Slávy, že jak ona hrála tohle, pak je zase otázka, ale proč si Sparta neporadila? Ale to jste mi nahrál, protože jsem se chtěl zeptat, jestli jste víc očekával právě řekněme to, jak to Slávě zvládne na větší jistotu v defenzivě, anebo že Sparta, která je chválená za to, jak hraje do plné obrany, si s ní poradí. Takže teď do toho dostáváme Spartu. Můj svět je v tomhle jakoby trošku jiný, protože když budu na straně Sparty, tak prostě budu chtít 7 bodů, když budu na straně Slávie, tak budu chtít bod. Prostě pustím ty otáčky, dám to do víc otáček. Dám prostě za mě i na tohleto téma, teď jako znova říkám opaku, seděli jsme trenéři, 7 lidí sedělo u stolu, bavili jsme se a teď samozřejmě na tohle jaký přišly otázky a říkám, hele, u mě to je prostě jednoduchý. Vy jste tady vzpomínal AC Milan, hrajeme proti AC Milan, jdeme vyhrát. Doma venku. Hrajeme teďka, znamená, jdeme, my si to jdeme prostě, budu říkat, jako rozdat, my na ně prostě vletíme, jak jsem říkal, a je to jinak vidět v rozestavení, v nasazení, v risku, v počtu hráčů do přechodové fáze, kolik pustíte dopředu, kolik pustíte dozadu a tak dále, jo. Mm-hmm. Takže u mě v tomhletom, a tím nechci říct, že bych vyhrál, prohrál, že to je lepší nebo horší, prostě je to jiný, prostě jiný, to je můj styl, já takhle trénuju, celý život tohle to dělám. Můžu zase říct, že se může stát v životě výjimka, že fakt jste rozbitej, zraněný, opravdu nemáte to se může stát. A pak jako si řeknete, hele, tak to asi, to bych poslal ty ovečky na porážku, tak, ale to se stane tak jednou, já nevím, ze 30, z 50 zápasů. A tenhle zápas to nebyl, že oba týmy byly, já si myslím, že ty ztráty Slávie byly daleko větší, než ty ztráty Sparty, hlavně bych zúraznil za Eferise. Ale Ševčík, Valem vlastně, čili kreativní jasný, hráči. Jasný, kreativní hráči, že tam prostě nebyli, myslím si, že byli vyšší, ale znovu jich opakoval. Jako ty týmy, ta matematika, to už se říká, že říkat nebudu. Podle mě byli spokojení po zápase, když si k tomu sedli, řekli si, no dobrý bod, nic se vlastně nestalo. My máme 4 body fora, my jsme, to se nenavýšilo. Mm-hmm. To. Jinak to derby, ještě řeknu, jako kdybych se ptal, jak ho vidíte, říkám, já to derby vidím jako důstojný a poctivý. Mm-hmm. Výborně, já se zeptám na 2-3 hráče, vy jste už zmínil Igoha Ogbua, on je všeobecně vyzdvihován, když se v klubu objevil Pavel Tykač, nový majitel, tak se hned ptal, jak ho Slavie udrží. Na druhou stranu, pokud tedy slavisté chtěli být jistější v defenzivě, tak ho vynechali v derby. Tak je to signál opravdu o určité nespolehlivosti, jak byste řekl? Odpovím na to jednoduše. Jako vždycky říkám, máte řetěz. Jak silný řetěz? Jako je nejslabší článek.
Tak a vy máte řetěz a tam máte články a tam jeden slabý článek. A vy nevíte, kdy praskne, nevíte, kdy prdne. Jak je silný ten řetěz, když půjde na testy pod někým. Jak je silný? No jako ten nejslabší článek. A teď si vezmu třeba Ogbuo, tamhle, já nevím, ten s Olatunjim, že hrubá chyba penaltu na Spartě a podobně, plus další věci. Takže z mýho pohledu žádný trenér a žádný šampion, žádný klub prostě nemůže mít v týmu opravdu nevyspytatelný slabý články. Prostě tam mít nemůžete, protože nevíte, kdy to praskne. A já si myslím, že on je, to není špatný, mimořádný hráč. Ale v okamžiku, kdy se to množí, je to jednou, dvakrát, po pátý v historii jsme měli takový hráče, který byli mimořádný, ale neviděli jste, kdy jim takzvaně blikne, tak prostě trenér takový hráče v týmu a klub, který chce vyhrávat, být šampion, mít prostě nemůže si je dovolit, ať jsou třeba mimořádný ty hráči. A já se obávám, že tohle může být obu. Čili, že to může být ten případ. No, já nevidím do kabiny, do té chemie, nebo samozřejmě člověk o tom něco ví a tohle, ale prostě jako trenér, já nechci mít hráče, u kterého nevím, jestli teď uděláš červenou, teď uděláš červenou, teď uděláš tenhle zkrát a přitom jsi vynikající, mimořádný. Prostě já to mít nechci, protože v tom okamžiku jakoby tam se nejedná jenom o toho hráče. Ale ve své podstatě zase vente jako princip řetězu, vy nevíte, ty články se furt dívají po tom slabým, co on teď vymyslí, kdy on prdne, kdy on jako udělá to, co udělá, jo? Jako třeba teď řeknu vyloučení Deciára, co vlastně měl, to vy v týmu mít nechcete. Ani náhodou to mít v týmu nechcete. Když na to nemáš nervy, děláš tyhle ty zásadní chyby v klíčových zápasech, tak já sám za sebe takový hráče mít nechci. Ať jsou sebe mimořádnější. Prostě nechci, protože nechci vědět, tak dneska je ten den, teď je ta situace. Takže nechci. To znamená, znovu bych se vrátil třeba u něho, je to spíš zamýšlení k němu, aby on se udělalo kompletně vlastně co chyby, rozbory a tak dále. Není pochyb o tom, že to je mimořádný hráč, ale znovu říkám, žádný tým na světě, žádný klub, žádný trenér nechce mít v týmu na téhle pozici prostě nespolehlivýho hráče. Nechci ho tam mít, nechci ho tam vidět. A vy tady Archela Preciada víte v tomhle směru podobně, no, z toho jeho kvalitám ofenzivním? Nevím, protože už v jednom derby mohl být, ve svém prvním derby mohl být mimochodem vyloučen a měl být za zákrok na provoda. Teď se ohnal po Janu Bořilovi, který ho sice strčil, ale přece ta reakce asi je přiměřená. Tak Bořil z toho udělal, dneska jsem jede četl jako Oscara, samozřejmě, že on to přifilmuje Bořil, jo, že to udělá, no ale to, co udělá on, prostě to je všude červená. To, se mi na to ptají lidi, hele, to je červená, nebudeme o tom diskutovat, to zbytečně jako mlátíme nějaký čas, že to je jasná červená, to on si dovolit nemůže, to je stejný. Ano. Mě šlo ale typově, jestli Preciada teda v tomhle směru, do určité nespolehlivosti, nebo blikancům, abychom tedy citovali Tomáš Trpku, nespolehlivost prostě, já řeknu nespolehlivý hráč, nemůžu se na tebe spolehnout. Já nevím, kdy to, nevím v jakém utkání, možná když to budem nejvíc potřebovat, tak ty uděláš tudle a abys mi to vysvětloval, že na to, když na to nemáš nervy, jak to nehraj. Já třeba říkám hráči, na to nemáš nervy, jak to nehraj. Jde hrát A třídu někam nebo krajský přebor, tam se vyblbni, každý jo tudle, ale prostě, když na to nemáš, tak to nehraj. Prostě vyhrávej, zase řeknu obecně, jo. Když se budu bavit s týmem, no, jaký týmy vyhrávají, nevyhrávají, vždycky to jsou na prvním místě týmy, bavím se s hráčema. Vy se na prvním místě musíte zbavit slabých článků. Nesmíte dělat blbosti, nesmíte dělat kraviny, zbytečný červený karty, zbytečný prostě tyhle fauly vyloučený. Prostě toho se zbavte, protože kdo to budete dělat, máte se mnou velký problém a nic nevyhrajeme. Jo, to prostě nejde. To říkám, jak můžete být natrénovaný, jak chcete nabíhaný, jak chcete dělat si, co chcete, ale pokud je tady, a samozřejmě mluvím jako vulgárněji, nebo tohle říkám, a pokud se tady najde takovýhle ten, který to dělá, tak prostě mám to všechno zbytečný. Jo. Takže proto se bavím, já teď nevím, on tady třeba není tady tak dlouho, nebo jak tady je dlouho, kolik těch věcí má nebo nemá. Ale samozřejmě s těma hráčema pracujete, ale pak já sám za sebe se jich zbavuju. Nechci je mít. Já sám za sebe nechci je mít, nechci, aby byli v týmu, prostě pryč. No, když zůstaneme tematicky blízko, tak Sparta sice fauluje nejméně v lize, ale už nasbírá 7 červených karet v této sezóně. Další jednu přidala v evropské lize a v domácím poháru. Mimochodem, podle komise rozhodčích měla ve Fortunize dostat další 4, podle tedy jako závěru, po tom kole. A dokonce je třetím nejvyličovanějším týmem v evropských soutěžích, to jsme počítali. 3 červené, přitom nebyly za fauly vypívající, řekněme, ze hry, pokud si tak mohu dovolit nazvat, by tam Šarvátka, loket, Preciado, poslední seknutí nohou, tak je prostě nutně potřeba, aby tento trenér Bian Priske si odstranil, zamezil tomu, nebo svědčí to, že v tom ještě Sparta není vyladěná, jak by měla být. Třeba když jsou tyhle ty čísla, já když jsem je četl, tyhle ty čísla, jaký tam vlastně jsou, jak to tam je, tak já si myslím, že už dneska nebo včera už se děje a teď to prostě řešej. Tohle je prostě, já teď nechci říkat nějaké věci jako tumor nebo něco, ale tohle to pokud pustíte,
Jo, jako pustíte tohle, jak se, jak, tom, jak tomu nezabráníte, tak prostě to okamžitě jde prostě všude do celého toho týmu a tohle to musíte řešit. Tohle musíte řešit a musíte to řešit nekompromisně, musíte to řešit prostě zcela jednoznačně, protože pokud se vám to takhle množí, nemůžete vyhrávat. To prostě, tohle není vizitka šampiona. Já tomu říkám, je to nespolehlivost, to prostě nejde. Pokud máte tolik karet a pokud jste měl tolik karet dostat, samozřejmě si musíte udělat rozbor, kdy, kdo, jak, v jaký minutě a podobně, prostě tady těch věcí, ale tohle číslo je neakceptovatelný a je to na řešení. To prostě musíte řešit. To jako tady si může vzít 1000 zápasů, kdy prostě ten hráč, ať je to mimořádný hráč, Zidane, finále mistrovství světa, tuším s Italama, že jo, z Materazzi vyloučený, ať si vezmu Davida Beckhama proti Argentíně, jo, s Diego Simeonem zrovna. Prostě, že na tom nemáte nervy, nehrajte to. Nehrajte to. Tomáš Řepka, řeknu u nás, tenkrát kvalifikace, myslím, tuším proti Belgii, myslím, ano, že Pepa Chovanec to trénoval. Ano. Prostě nechci to, já jen nechci, jde to o tréninku od čeho a tam, jako, já jako, není to věc trenéra, jenom pozor. To už si musí sednout tyhle lidi a tam to prostě musí přijít naprosto tvrdý, razantní, nekompromisní, tohle prostě musí bolet. Tohle musí bolet. Znova to vysvětlujte, řetěz, vy chcete být řetěz, vy chcete být železná Sparta a jeden z vašich článků je tam, já nevím, nějaká tkanička nebo co tam je, jo? Tak to asi nebude železná Sparta a neví tedy vám to vypadne. To prostě nejde. Jo, mně se tohle vždycky líbilo o tom řetězu, jako že ten řetěz je tak silný jako nejslabší článek a prostě takhle to ale funguje. A vy nevíte, kdy vám to prdne, jestli chci být železná Sparta, a teďka o tom všichni píšou, no ale kluci, vy tam máte kaničku někde nějakou, protože tohle nevíte, kdy vám to pinkne. Jo. Blíží se evropský poháry a ještě to, co vám je tady tolerovaný, já se obávám, že tam to nebude tolerovaný. Spíš to bude proti vám, než pro vás. Jo. Takže... Za mě tohle alarm veliký, jako třeba když jsem byl sportovní ředitel, nebo když jsem byl jako trenér, cokoliv tohle, to se přiznám, že jsem byl jakoby, a oni to věděli ty hráči, to bylo jakoby první, kdy jsem nepříčetnej, jo, že třeba nedáte šanci, máte klička, cokoliv tohle, ale prostě když tam byly tyhle věci, tak jestli jsem byl někdy zlej proti hráčům a týmu, tak to jsem byl vždycky v tomhle. To jsem prostě pryč. No, do slavistického řetězu přibyl poprvé v soutěžním zápase Jindřich Staněk. Bylo to takové, řekněme, možná překvapení. Zas to bylo i podle slov Jindřicha Trpšovského podřízeno vlastně taktice, strategie, aby dlouhými nákupy, jak on sám řekl, tedy překonal první takovou vlnu toho spartanského pressingu. Je Staněk třeba pro vás, nemusíme být experti na golmani, nejsme trenéři brankářů, ale obecně faktorem, který udělá Slavii silnějším? Za mě ano. Já tam vidím jeden takový důležitější, možná je spíš takový jako návykový nebo pověrčivý. Mandous, mi se líbí, i on chytá, jo. V každém případě to dobrý golman, ale Spartu pětkrát nevyhrál, jo. Když on chytal, to jsem dneska někde četl, doufám, že se nemýlím, jo, že on posledních 5 zápasů proti Spartě nevyhrál, jo. A tohle to mohlo být třeba takový ten pověrčivý nějaký argument, notabene udělali Staňka, za mě se líbil, mně se líbil, odchytal, co odchytat měl. Taktický prvek, který tam měl, aby rozehrával, překonával tyhle věci, takže za mě dobře. Za mě to bylo dobrý. Za mě to bylo rozhodnutí, který je odvážný. Já mám rád odvážný nevšední rozhodnutí, takže tohle to bylo nevšední odvážný rozhodnutí. Ono se vyplatilo a naopak to teď jako, budu říkat, brankářský post ve Slávii obecně hodně posílilo. A teď nemyslím v tom, že teď bude Staněk jednička, Mandous dvojka, ale najednou Staněk dokázal. Jo, jako když si fungoval třeba Kolář, Mandous, že oba dva prostě tam byli, oba dva mohli chytat, přišel Mandous. Takže teď si myslím, že brankářský post ve Slávii to teď jako hodně posunulo nahoru. Poslední jméno, už jsme zmínili, Jan Bořil. On ukazuje dvě tváře, jednak je to takový zuřivec. Já mám někdy pocit, že se pouští i řízeně do křížku z protihráči, jako když byl vyloučen s Ladislavem Krejčím. Teď tam proběhlo něco s Presiádem, ale to bych nestavil rozhodně na roveň. A na druhou stranu Jindřich Trpšovský řekl, že Slavia potřebovala lídra, který měl přenášet právě na mužstvo změny rozestavení, tu hloubku hry, to jsou opravdu jeho slova. Tak jaká je tedy pro vás hodnota Jana Bořila? Ta druhá, co jste řekl, pokud ten kluk, jako já ho vemu jeho, jako se mi řada věcí nelíbí, teatrální, co udělal teďka s Preciádem, nebo třeba takovýto vystoupení, já nevím, ten Krákrejčí, to bylo v tom derby a takhle, takže jsou věci občas, jak on se chová, teďka vlastně, když jsem viděl, jak se choval, tam je dostat zase červenou, on, to bylo to poslední derby, myslím, ta penalta,
to byl ten pohár, jak tam vystartoval na toho hlavního rozhodčího, taková ta reakce za mě červená, která tam měla přijít, takže to jsou ty, ale já bych takovýho hráče v týmu mít chtěl, chci ho mít. Zkušený, prošel si těžkým obdobím, což je úžasný, jo, bude hrát, nebude hrát, po zranění a tohle. Najednou se do toho vrátil, teďka on tam přijde, on se nikoho nelekne, on jako povzbudí ty kluky, ale je to dobrý, on když je to blbý, tak on vám stejně řekne, je to dobrý. Nic nevypustí, nic prostě, je jakoby prodloužená ruka toho trenéra, to znamená za mě takový hráč v kabině je pozitivní. Je dobře, že tam je, dobře, že ho ten trenér má, dobře, že ho tam dal, třeba v tom utkání, tam si myslím, že se mu dařilo. Jako mimořádně, že to bylo, mě se líbil v tom utkání, v tomhle zápase, takže dobře, že tam byl, dobře, že hrál a ty argumenty, pro který on hrál, mi připadnou, že jsou trefný. Děkujeme, že jste s námi byli až doteď a samozřejmě budeme rádi, když zůstanete dál, protože v části pro předplatitele eSport Premium a Ligy na ruby.cz bude řeč o velkých věcech, u kterých byl Josef Caplár. Pane Caplár, můžeme jít na to? Jdeme. A já dneska tady tvrdím, normálně veřejně, že lavička Sparty Praha přebírá otěže po lavičce Slávie Praha na téma buranství a křupanství. Jsem vždycky říkal, no dobře, derby Sparta Slávie, a když jsem říkal, no dobře, ale vy se díváte na konferenční ligu. Tak jo, to bylo, když si říkám, to díváte se na konferenční ligu, tak dneska bych jsem řekl, hele, teď už se díváte ale na Evropskou ligu, šlo to o patrovejšie. Řekl bych, když někdo něco proved, tak měl třeba říct 10 očenášů, jo, dřív, jo, řekneš 5 nebo 10 očenášů, a já bych sem řekl, prosím vás, slávisti, od téhle chvíle, třeba od dneška, vy na téma rozhodčího, abyste se vykoupili z té minulosti, tak vy na téma rozhodčího rok neřeknete už vůbec nikdy nic, ať se děje, co se děje. Vůbec není o Vincovi Jilkovi. Tohle vůbec dokonce není ani o Láďovi Minářovi. To je o majiteli Olomouce, který si v tom klubu, a teď to řeknu natvrdo, který v tom klubu má bordel. Já mám do dneška fotky, kdy vlastně chodím jako v obliku, potom stane, dívám se jakoby nahoru. A bylo to takový, jakoby, možná to přišlo brzo, nebo to takový jako razítko, takový to nečeský, jako řekni si, ty vole, ty jsi dobrý.